Čus, já jsem zpět s novým videem a teďka jsem právě zpátky v bike parku Kálnica, jak vidíte za mnou. Moje klíční kost zatím ještě není v takovém stavu, abych mohl jezdit, takže ještě tomu musím dát nějaký čas. No a vlastně jsme se domluvili, že sem přijedu na nějaký čas a že tady klukům pomůžu vlastně postavit nebo začít stavět novou trailsovou lineu, na kterou tady máme takovejhle krásný pozemek za tím pump trackem mezi stromama a myslím si, že to může být docela zajímavý, takže tohle video bude o stavbě tohle z toho, uvidíme, jak to postupně bude probíhat. Jak jsem říkal, tohle by měly být takový trailsový skoky, to znamená techničtější, na pevný kola, na dirťáky, na BMXa, něco takového, co tady v Kálnici ještě nemají. A v podstatě teďka k tomu, jaká je tady ta vize. Tady máme takový vlastně malej už rozjezd takhle přírodní a je tady v plánu potom postavit nějakou startovací rampu, uvidíme, jak to bude potřeba být vysoký. Bavili jsme se o tom, že by to mělo být něco třeba kolem 2 metrů. Bude to teda tady vedle toho velkého asfaltového pump tracku. No a jak jsem říkal, tady jsem už začal srovnávat tady tu první rovinku a chtěli bychom tady vlastně postavit určitě jednu nějakou bouli zrychlovací, to znamená, bude rozjezd, boule a tady kousek dál potom by měl být první skok, který se zřejmě bude rozdělovat do 2 line. Vpravo by měla být ta menší a tady vlevo mezi ty stromy by měla směřovat větší s takovýma transferama. Ale zatím nemáme úplně přesný plán, takže budeme postupovat krok po kroku a uvidíme, jak se to postupně vyvine. Ale máme druhý den stavby této nové trailsové liney tady v Kálnici a pojďme se podívat na to, co jsem tady včera připravil. A je toho docela vlastně dost a myslím si, že to začíná vypadat docela dost zajímavě. Tady na začátku, na té první rovince, teda bude jedna boule a tady to půjde na první skok, který bude mít 2 dopady. Jedna lajna povede rovně a to bude taková asi menší lajna, a větší nebo taková techničtější povede tady dolů, kde to opravdu vede už docela velkýho dopadu. Je to docela prudký levej transfer, který potom bude pokračovat asi zřejmě pravým transferem, to pak budeme muset ještě vymyslet, ale myslím si, že tady tohle vypadá zatím super a teďka je tady na cestě se menším bagrem Viktor Novák, který to tady dá do nějakého předfinálního shapeu ještě bagrem, takže myslím si, že dneska by tady ta první sekce mohla už trošku začít vypadat světu a že by to mohlo se blížit nějakému tomu tvaru, který by potom měl být jezditelný. No jak jsem říkal, na tom prvním skoku se ty liney budou rozdělovat a plán máme takový, že tady někde by se potom měli zase spojit, zřejmě přes nějakou bouli, možná přes nějaký skok, to ještě uvidíme. No ale toho prostoru je tady mnohem víc, máme celý tenhle ten prostor a celou hlavně tuhle tu velkou uličku zpátky, takže je tady opravdu spousta prostoru, spousta možností tady vymyslet nějaký zajímavý věci, takže jsem na to hodně zvědavý, co z toho vlastně ve výsledku vyjde a myslím si, že to bude fakt zábavná, pěkná lajna mezi těma stromama, myslím, že to bude super, v podstatě nová věc, která tady v Kálnici zatím chyběla.
Vlastně původní záměr tady toho rozjezdu byl ten, že tady postavíme nějakou dřevěnou startovací rampu, ale čím víc jsme na to koukali, tím víc se nám zdá, že z takových těch provozních důvodů to nebude úplně ideální, protože ježdění na takových trailsíkách je prostě nejlepší v partě, když se můžou jezdit vláčky a podobně. A samozřejmě na tu dřevěnou startovačku by se tolik lidí nevešlo. Proto jsme změnili plán a chtěli bychom začít tu lajnu tamhle mezi těma dvouma stromama a vlastně napojit se do té lajny takovou klopenkou. Možná bude muset trošku posunout tu první bouli, ale myslím si, že to bude ku prospěchu věci, bude to takový pohodovější, což je přesně záměr těchto z těch skoků tady. Máme toho už docela dost hotovýho, takovou vlastně první půlku těch skoků teďka už doděláváme, takže doufám, že někdy zítra po zítří bychom to mohli vyzkoušet. Já to samozřejmě nebudu, protože já ještě jezdit nemůžu, ale je tady teďka i Teo Kováč, takže ten si myslím, že bude náš pokusný králík a brzo doufám, budeme mít šanci teda otestovat tu první polovinu téhle lajny. Vypadá to super, takže teďka se jdeme pustit do téhle klopenky, aby jsme měli vlastně začátek téhle lajny a měli jsme, jak se vlastně do ní vůbec dostat. Super! Dobře, dobře! No tak super, tak ta pravá lajna funguje. Vypadá to, že ten druhý odraz by trošku chtěl ještě dole přiházet, takový koplej, ale z rychlostí to funguje, takže to je super. Tak teďka jsem zvědavý na tu levou lajnu, na tu větší. Yes! Tak to vypadalo dobře, ne? Tohle je v pohodě, normálně, tohle je dobrý. Tak hele, tak ta levá lajna vypadá ještě líp. Ta si myslím, že zafungovala úplně super. Samozřejmě, že je to ještě trošku měkký, takže potom té rychlosti tam bude víc. Takže se bude určitě dát lítat i vejš, ale jako Teo to naskákal úplně v pohodě, takže to je super. Já jsem zpátky na místě činu a je to vlastně 14 dní, co tady Teo otestoval tady tu první část té nové lajny tady. A je to vlastně docela neuvěřitelný, že na začátku tohohle videa tady vlastně nebylo nic a teďka už tady stojí takovýhle krásný skoky a pořád mě to nepřestává udivovat, jak pěkně to tady vypadá mezi těma stromama. No a teďka už je samozřejmě čas pustit se do té druhé půlky, aby na konci tohohle z toho videa tady pro vás byla celá funkční lajna. Takže pojďme do toho. Thank you.
No my máme v podstatě hotovo. Je opravdu neuvěřitelný, že za poslední 3 dny, jakým tempem se tady ta práce posouvala, opravdu tady bylo spoustu lidí, kteří pomáhali, takže díky každému jednomu z nich, kteří tady na tom nechali ty ruce, nechali tady tu práci, samozřejmě v čele s celou kálnickou crew a hlavně Viktor Novák, který tady opravdu udělal veliký kus práce. No a v podstatě ta druhá část liney je hotová. Samozřejmě na otočku je tam teda velká klopenka s velkou nakloněnou boulí a potom s další boulí, která následuje před prvním skokem, který vede zpátky. Tenhle ten skok je opravdu hodně nabroušený, hodně prudkej, takže jsem na to zvědavý, jak to potom bude fungovat. Měl by opravdu vysílat do velký vejšky, takový ten trailsový styl. Ten skok, který následuje, je malinko placatější, myslím si, že na tomhle by mohly padat trošku i víc triky, je to lehce hip do levé strany, taky opravdu pěkný skok, myslím, že se nám to hodně povedlo. No a potom závěrečná záležitost je malej step up s takovým skoro placatým dopadem, který si myslím, že by měl být fakt příjemný na závěr té liney, prostě na nějaký bar spiny, malý triky, 180 možná. Myslím si, že tam bude taky padat spousta věcí a že to opravdu celý, jako celek ta lajna, že to opravdu dává smysl. Je tady vlastně 5 skoků na té lajně, 2 klopenky a myslím si, že to vypadá naprosto dokonale. Konec tohohle videa bude trošku takový antiklimatický. Samozřejmě jsme chtěli ty skoky vyzkoušet, pojezdit je, ale v noci ze včera na dnešek docela hodně zapršelo. A tím, že ty skoky jsou nový, tak ty rovinky, ty odrazy dopady jsou docela nasáklý, takže by to byla fakt škoda to teďka rozjezdit, protože jsme strávili spoustu času tím shapováním těch skoků. Takže tohle v podstatě už bude na vás. Tyhle skoky by od příštího týdne měly být otevřený a přístupný pro všechny z vás. Takže přijďte se sem podívat, vyzkoušet skoky a dejte nám vědět, jak se vám to líbí, jak se vám líbilo video, jak se vám líbí skoky. A pokud máte čas, tak první červnový víkend, samozřejmě tady v Bike Parku Kálnica, největší akce roku, Bike Fest, takže tam doufám, že se se všema uvidíme. Tak jo, hele, to už je všechno, doufám, že vás to bavilo a já se budu těšit příště zase na viděnou. Mějte se pěkně a čus!